založení československého letectva a také si připomeneme první zmínku o založení pardubického letiště. Před rokem 1913 patřili Pardubice mezi centra aviatické činnosti v českých zemích. Jména Jana Kašpara a Eugena Čiháka se stala legendami ještě za jejich života. Na začátku... Vzadu seděl ve směs té původní verzi operátor těch navijáků na vysouvání lana pro vlékání terčů. Dobra.
Tak to...